Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír, vedle mě stojí velice spokojená Mariana Školičová. Mariana, gratuluju. Děkuji velmi pěkně. Pochlup se, co se ti teďka povedlo. Trénovali jsme strašně tvrdo a aj dieta bola tvrdá. Veľmi pekne ďakujem vlastne môjmu trénerovi, môjmu výživovému poradcovi a rodine, hlavne priateľovi, ktorý mi varil stále, takže mi to uľahčovali ako najviac šlo. Si získala druhé místo v kategórii wellness. Jak svoj úspech hodnotíš? Som spokojná, ale budeme bojovať, aby to bolo na budúci rok, aspoň to prvé. Takže teď si dáváš pauzičku a další soutěž čeká až příště na jar? Možno ještě Michalovce a potom určitě jeseň. Jak se ti zatím líbí kategorie wellness? Tím, že je stále vo vývoji, tak je to také ještě vo vývině, ale myslím, že má to svoje opodstatnění, že to má prínos do bodybuildingu a dúfajme, že se bude ďalej rozvíjet tato kategorie. Na čem by si ty chtěla zapracovat vůbec nejvíc? Zadok. A jaké cviky pro to zvolíš? Všelijaké možné robím. Zakopávanie, drepy, obrátené drepy, čelné drepy, všetko. Všetko, čo sa dá. Jak se v tréninku věnuješ vršku těla? Kladeš na něj taky důraz? Priznám se, že ten trošku menej pilujem, tím, že musím ten spodok mať, ako by mal byť, tak ten vrch ešte trošku k tomu doláďujeme samozrejme. Dobře, ešte jednou ti gratuluju a ať se ti daří v budoucnu. Díky za rozhovor. Jo, pekne. Okay.